Takže čau lidi, tady Soky. Dneska je venku škaredě prší, takže jsem si řekl, že vám natočím skútrček mojí koloběžky. Takže ze základu je tohle koloběžka Oxelo a asi začneme od zhora. Mám tady gripy černo-žluté, foace, jsou na kolo. Pak tady mám nálepku Bike O'Clock, jen tak. Řídítka Oxelo, objímka Oxelo, deska taky Oxelo, vidlice Oxelo, kolečka, obě dvě, černé District, grip tape, Ethic. A ještě tady mám stojan, kterého jste si určitě mohli všimnout. Je teda Oxelo, je na velké kolečka od takovýto koloběžek a na menší kolečka na freestyle koloběžku. No, a na závěr videa bych se tady na koloběžce udělal pár triků v garáži a kdybyste chtěli vědět, tak mám v plánu si kupovat novou, asi Blunt Prodigy S9 Street. Proč Street? No, líbí se mně T-čkové řídítka a zase ta koloběžka nemá až zase tak tlustou desku. Takže jdeme na ježdění. Takže dáme si pár základových triků a na závěr videa bych chtěl zkusit jeden těžší trik, jaký, to se nechte překvapit. A teď jdeme jezdit. Takže jako první trik si dáme bar spin. No, ten se moc nepovedl, dáme si ještě jeden. Teď si dáme tail whip. Teďka bych si dal heel whip. Teďka zkusíme 3 šedé. Se nepovedlo, ještě jeden. No, bylo to také sketchy, ale myslím, že byste mě to mohli uznat. A teďka si dáme třeba deck grab z fletu, takže se takto dotknu desky. Takže pojďme na to. No, bylo to sketchy, dáme si ještě jeden pokus. Jo, je to tam a to by mohlo být všechno. A teďka se přesuneme na ten trik, který bych chtěl odjet. Tak jo, jde na to. Ten trik teda bude double whip, který bych chtěl odjet. Sice je to v garáži, ale to nevadí. Párkrát už se mně podařilo to dát sketchy, že jsem si dopadl a uletěly mě nohy. A dneska si to zkusím odjet. Tak jo, jdeme na to. Takže pokus číslo 1. No. Pokus číslo 2. Oh! Tak teď to bylo sketchy. Teď to bylo nesmyslně sketchy. Skoro jsem to odjel. Číslo 3 a snad to tam padne. Zase sketchy. Pokus číslo 4. Pokus číslo 5.
tam snad padne. Teď se mi to zase uvezlo, prostě pořád to dopadá, ale nedokážu to odjet. Je, to už je tak blízko. Najednou. Já už ty pokusy ani nebudu počítat. Prostě budu jezdit a snad to tam časem padne. No, lidi, já už na to dneska asi kašlu. Dneska už to fakt nedám. Už jsem unavený. Navíc tady v garáži je to takové špatné. A určitě dejte like, koment a odběr na tohle video. A já se s váma loučím a uvidíme se u dalších videí, kde už to snad odjedu. Čau!